budou mít docela asi běhavý ty dvojky, co? Já nevím, že to je, jako to je, ale jak letí na pásku, tak to odpěl. Takže že potřebuji hrozně chcát, vole. Jak stříkala z té hadice voda, tak jsem měl obrovský problém neudržet. To tě chápu, já to mám taky. Já třeba na zahradě vyzalejvám doma. Už ty má díci, kropy. Odmaní. Ne, myslím. Ne, ani jedna. Od té doby jsem neviděl ani jedna. Hele, kde Lukáš? Já ti říkám, Jildo. To, co mám za diabolky, tak tě mám chci. Pak vada! Sprskneš na pleku, vole. Prokáži, ne? Ne, počkej, pojďme to na zem. Ale jo, jasně. Já to prostřínu. Počkej, Tome, to jsem. Na zákonníku! Co, diabolky nebo co? No, koupil jsem special diabolky. Prijoučí a vždycky. Já jsem to píšel, že jsem naprosto destruční. A mě to neřekneš. Ty jsi takový modrozelenej, vole. Já mám nedas. Tak. Jak by to strhli. Jedec, vole. A když jsem mu říkal vrátek, vole, tak to rád. To bylo dneska bude, vole, jak nehrál dlouho, vole. Zkázal do ligy, vole. Hele, to je. Yeah, man.
až dá svůj zbot, tak všichni aplauz rozhodně. Neuvěřitelné. Ne, náhrou! No, levá, pravá. To vrátí. A bohužel, děkujem. Šary, Jarda, Michal. Máš tam jste Michal. Já jsem říkal jenom jméno. Já mám to vytkal, že jsi. Ne, pošlu na to popeš. Tak dobrý bol. Ty vole, musí hodinu se chystat na úder, a pak minout balón. Když se mu povede nahrávat, takhle nahranej, ty vole. Nevadí! Thank you.
Tak si tam vidím. No tak to viděl tam, no. Já cítím, dělal na posledu. Já jsem tam viděl. Já říkám, bratře, už. Někdy. Nebo by ní. Já jsem tam když to... Tam nebyl. Já jak jezdím na kule, tak jsem tam vzal na kostelnice, tak tím ne, tam tu mámu a můžu pohovat. Ne, máme nabito. Špinavý, vole, z práce. No, to já taky, vole. Prosíme diváky, aby nevstupovali na hrací plochu. Ne, ne. Dolibor má 23 čorna.
černý, jak jo. Co jsem teďka koupil, vole? Jak ti rostl? Je bodová. Je bodová. Já nemám nic. Kam? Jo, jo. Nenechám. Ještě kdy, ne? Oni jak má, jak měl to malinké autíčko, jako sluky, jeho si dávno sám. To měl během roku už druhou, takže vím, že tenkrát měli to. Ale já mu oficiálně o té době co znám. A znám ho hodně. Magneto, bumbác, věděl jsem. Je to bumbác, jo. Tisíc, dorytě a taky. Pojďte! Kopej levou dneska! Tu máš opěrnou. To je jedno, ale jo. Volej! Já mu půjčím telefon. Kopni to z voleje. Mám si nějaký štěný vědek. Ty má sen, ty má tady.
to, já, když se dívám na nohejbal a bafu, to si tak druhý balón. Tak se na nohejbal. Šarpy ho nepálí. Domácí balón. Pepiku, co hledáš, balón? Do kopři. Co? Šel do kopří? Do kopru. Do pochcanej kopří. Ajajajajaj. Zrovna si bral ten nejlepší růžek, který mohl. Nechtěl bych hrát. Tak jsem nečekal, že něco takového. Tak jsem nečekal, že něco takového.